na konci června 1975. Starobylá krasavice, jako by byla chvílemi v těchto dnech vylidněná. Za 4 spartakiádní odpůldny přišlo na strahovský stadion na 750 000 diváků. Vlajkonoši s československou a rudou vlajkou. Slavné dny Spartakiády 75, dny největšího svátku naší tělovýchovy, dny nadšení, obětavosti, kázně, síly a důvěry v socialistický dnešek a komunistický zítřek naší vlasti byly zahájeny. Jedna zo 14 skladieb, v ktorých vystúpilo zo 200 000 cvičencov, bola skladba pre rodičov s deťmi od 3 do 6 rokov. Po prvý raz v dejinách telovýchovy cvičili také malé deti v takom veľkom počte pospolu. Zvyše 50 000 rodičov a detí, ktorí skladbu nacvičovali, ich vystúpilo na Strahove 4 000. Sobotu obloha nad Prahou zčernala mraky a na naplněný stadion se snášel vytrvalý studený déšť. Učňovské mládeži ani takýto nečas neprekážal. Vyše 13 000 chlapcov a dievčeniec zacvičilo náročnú skladbu plnú choreografických nápadov a tanečného rytmu radostne a značením. Déšť nepolevil ani při cvičení žen. Jejich vystoupení beze zbytku stvárnilo obsah i smysl hudby Bedřicha Smetany
z cyklu Má vlast. Takmer 14 tisíc vojakov, príslušníkov našej ľudovej armády, predviedlo cvičenie, ktoré kládlo vysoké nároky na technickú dokonalosť, silu a údernosť, organizovanosť, disciplínu, presnosť, šikovnosť a odvahu. Thank you.
4 krátké ukázky z 36 vystoupení, pouhých 11 minut ze 4 spartakiádních odpolední, je skromným příspěvkem Československého filmového týdeníku k oslavě Československé spartakiády 75.